děkuju moc za záchody. A dneska musíme už konečně na záchody. Ne, dělám si srandu. To bych v životě si nedovolil. Já bych rád zabil Merizer, to je ta, co vypadá trochu jak lesba. Ale raději to dělat nebudu. Co mi můžeš nabídnout, když ti dám její telefon? No, možná bych se mohl udělat. Wow! Dobře, je to celkem zajímavá poloha. Hej, pokračuj. Na 100% má být krásný branev, že jo? Tohle už začíná být trošičku zajímavé, pozor. Já bych se možná měl asi nasadit svoje věci zpátky. Budeme zjistit, že všechno bylo v pohodě. Vůbec nic se nestalo. Bylo to možná to trošičku maličkej trapát. OK, každopádně tohle bude dneska ode mě oficiálně se točit. Tak tohle ne, tak tohle už je moc.